Čau lidi, tady je Michal, já vás vítám u hry Uklízíme po celém světě a lidi, je to správný, když uklízíte, protože... No nic, a my jdeme hrát, takže kdybyste si tohle chtěl zahrát, tak si to klidně zahrajte. Budeme dostat po 10, jasně, get. Dostali jsme balíček. Tak. Tady to dáme. A když to vemte, jako kolik hodíme odpadku, to je jakoby dost. Když si vezmeme, že nějaká žvejkačka nebo nějaký plast se udělá za 2 až 3 let, než se tohle stane. Tak, teďka budeme dostávat dost. Tak, necháme to chuku louhovat. Teď si to vemem. Jo. Takže je dobrý lidi, když recyklujete, a já to dělám taky. Já když jdu někam ven a mám plechovku, tak jdu hnedka hledat koš. To je vlastně, je to pro nás záhadný. A je to vlastně takhle dobrý, když to děláme. Tak. Tak jo lidi, tohoto jsme udělali a počkáme chvíli, než se to udělá. Ok lidi, trošku jsem šetřil, omlouvám se, kdybyste slyšeli nějaký divný zvuky, tak to je z mý televize. Trochu jsem šetřil, jak koukáte, tak tady máme milion, takže máme 2 miliony. Tak lidi, aspoň jsme dneska udělali něco. A jdeme upgradeovat. Tak aby nám to za ten milion stálo. Tak jo. Tady teď budeme dostat velký dardy, tak si zapneme tohle. Dobrý, já se jen tak ptám. Tak jo lidi, udělali jsme toho moc. A jdeme upgradeovat, to mě vždycky baví takový upgradeování. A budeme dělat tak lidi. Bude nám to chvilku trvat, než to vlastně ještě upgradeujeme, protože já už mám tady 2 rebirty. Neptejte se, jak jsem je sehnal, prostě mi to trvalo. Je sehnat ty 2 rebirty, kdybyste chtěli vidět, taky neuvidíte. A budeme ještě takhle daleko lidi ještě pracovat. Tady máte ten covid, jak se hejbe, jestli ho vidíte. Ten, kam jezdí ta šipka zelená. Dopravní havárka. No. Vypadá to tak, že budeme muset šetřit. OK, necháme vydělávat, tohoto si odkoupíme. To už je dobrý lidi. Tak. Bude nám to chvilku trvat, jinak dneska sněží a je dneska. Dneska je pondělí, tady vidíte vlastně, kolikátýho dneska je. A jestli chcete ukázat aplikaci, kde si můžete vytvořit vlastní hry, tak mi to napište do komentáře. Takže já vám to můžu ukázat.
Tak, to už jsou 3 miliony. Už se tíž máš se dostanem sem. Tam budem dostat obrovský dardy. Tohoto si lepšíme. Tak a zase počkáme. Tady už je tolik, tady je tolik, tolik. Dokoupíme tohle. Tak jo lidi. Chvilku to bude trvat, ale do příště budeme mít tohleto všechno. Tady se hlavně můžeme kouknout na covid a pak na tuhle havárku. Nález docela ne. Co tam píšou? Jo, pomoc Spark. Jsou 2 miliony, 1 milion. Tři, čtyři. Pět. Jak tohoto, co je zelený, tak to už jsem měl. Jenomže já jdem do toho rebirtu. To proto už to moc nemáme a uděláme to takhle. Huku na to potrvá, ale to se nevadí. Tak teď už máme tohle, to budeme vydělávat snadno. Tady už budeme vydělávat miliony lidi. Sedmnáct milionů. Ale já stejně budu lepšovat tady to. Tady to už máme. 40. OK, lidi. Teď už to půjde samo. No a my jdeme vylepšovat. To my to tak nenecháme lidi. Někdo doufám, že vás moje videa baví. Pokud jo, tak bych byl rád, kdybyste něco tady zanechali. Já tomu se říká like. A už mám i vánoční stromeček tady, takže kdybyste chtěli vidět vánočním videu, jaký tady mám stromeček, tak vám ho můžu klidně ukázat, ale až v tom videu. Jinak tehdy ne. No, a můžete se na něco co těšit. Takže, tohoto jsem chtěl vylepšit. Ok, už to víc nejde. Takže tohoto takhle necháme lidi. To z důvodu toho, že už máme vlastně v podstatě všechno. Kdybyste se dívali, proč takhle motu, nebo mluvením. Tak je to tím, že je taková zima a já zimu moc nemám rád. Takže se nedivte, kdybych náhodou nějak mutoval v nějakém díle. Ty už jsi na stovce. OK, jdeme na tebe. Ty nejsi ani v půlce. OK, vyděláváme. Kupříček vememe lidi, kupříček potřebujeme, tohoto otevřem, jasně potápěč, ten se bude hodit až někdy jindy. 111, tak jo, jdeme na to, už to má stovku. Všechno tady to uděláme na stovku lidi, kdybyste se ptali proč, tak je to z důvodu toho, že vlastně je to dobré to tady všechno udělat na stovku. Tak. Kdyby to takhle fungovalo v reálu, tak vlastně naše zem vydrží až dalších miliardů let. Takže tak vezmete tak konťátky a úplně všechno. A když vyhodíte plázdnou prchovku do lesa, tak ještě tam bude. Bude tam tak dlouho, dokud jakoby nezestárnete. To se může jednou stát tohle a je to vlastně nebezpečný.
Tak, chvilku nám to potrvá. To je za 5, OK. Trošku nám to potrvá, ale to nevadí. To nevadí, tady to je 8, 45, 40 káček. Tak tohoto už můžu nechat. Vrhneme se na tohodle. Tak, 3 miliony. 6, 2. 45. Ještě nám zbývá dost času. Já se kouknu tady na čas. 14.50. Máme spoustu času, lidi, tady se nemusíme bát, že nám to trošku bude trvat. Tak, tak, tak. Koupíme si tu poslední, abyste viděli, je to jen les, který se takhle mění. Pro nás, pro lidi, nic moc, ale pro vás je to dobré, jakoby když vidíte, co všechno tady bude. Protože když se toho hodně naučíte tady, tak jakoby vlastně vyděláváte třikrát tolik, než normálně. Už máme bilion. To by se měli nám dejt tohle a měli bychom dvakrát tolik. A tady dostaneme 40 něco milionů a teďka jich dostaneme víc. To samé víc si platí tohle. To je za chvíli, budeme mít bilion. Je škoda, že tohle trvá. No nic lidí. Ale to trvat tam bude. Tak a jdeme. 2 biliony, 3 biliony, 4 biliony dostanem. Je škoda, že tohle trvá, ale aspoň něco. 4, 8, 10, 30. OK, 300. Z tomhle už bych i dokázal nějak žít, lidi. Bude nám to jenom chuku vážně trvat, takže se nedivte, že nám to trvá. A vlastně tady máme první bilion. Milion, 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 milion. Bude nám to hodně trvat. Mně se těším na ten strom, protože teďka jsme ho zlepšili natolik, že vlastně je dobrý na to čekat. Tak. Co ty? Oh, tebe už nechci. OK lidi, tady to už máme. Přes 300 bilionů, to už můžeme nakoupit větší upgrade. A to je 20 milionů. To je milion. OK lidi, trošku nám to bude vážně trvat. Bilion, to už můžeme mít na tenhle upgrade, který se ani nehne. OK lidi, tohoto už máme. Co nám bude tak dlouho trvat? Tady máme milion, milion, milion. Když si pamatujete, jak jsme začali asi z 10. A teďka tuhle tu chvíli máme už toho moc. 27 bilionů, milionů potřebujeme, nebo miliardů vlastně. To je miliarda a není to miliard. Jo, tady jsou ty rebirty, všechno vám to přidá. Dvakrát tolik coinů a tak. To je docela zajímavý. Přejeme další rebirt, ať uděláme nový věc. A já už bych to tady ukončil dneska, jenom koupíme tohle. Já bych to ukončil, vám děkuji, jste se koukali, dejte odběr, like a zvoneček, nezapomeňte sdílet tohoto video. Já se teda s váma loučím a u dalšího hry zase ahoj.